První místo získává tiskárna PB Tisk za knihu Malované závěsné portréty, sbírka oddělení starších českých dějin Národního muzea. Autor Lubomír Sršeň, knižní úprava Milan Sládek, nakladatelství Národní muzeum Matice Česká, sekce Společnosti Národního muzea Lika Klub. My se s panem zástupcem tiskárny vidíme poprvé, takže je to docela fajn příležitost. S knihou nebylo žádné trápení, protože pan autor, zde přítomný pan doktor Sršeň, měl skvěle připravenou, všechno běželo, jak mělo. My jsme se jenom celou dobu báli, aby jsme mu to neskazili. Tak snad se to povedlo. Díky. Tak jsem zapomněl poděkovat tiskárně PB Tisk. Třeba se jim to taky líbilo. Dobrý večer. Já bych jenom chtěl říct, já na tom nemám teda vůbec žádnou zásluhu, ale spíše to ocenění pro všechny naše zaměstnance a moc si toho vážíme. Děkuju.